dnešní procházka. Vyrážíme ze Špindlu. Už máme teda řádný kus před sebou. Jdeme přes Kozí hřbety na Luční, na Rohlík, pak to protáhneme na Špindlerovku a zpátky. Na první den to stačí, viď, Pupo? Jo. Na první den nejhorší trasy. No, já jsem tebe. Jak se ještě tfunění, tak je to dobrý. To jsou panorámata. Panorámata vydáváme brýle, vydáváme bundičky. Svatý Petr. Vyrážíme, vypojeme chvilku po vrstevnici a pak začneme stoupat. A pak budeme už jenom pak nadávat a vonět. Jako vždycky. Víš? Řekni to. Řekni to, neboj se. Ať to všichni slyší. Tak jo, jdeme na to. Tak tady právě začínáme nastupovat, co máme v paměti jako strašný utrpení neustále se zvedajících přístých schodů. Ještě nakonec podíváme tady na sjezdovky. Ptáčkové nám tady zpívají. Zatím málo lidí. Relativně slušný počasí. Papušku bolí kyčel. Já zatím držím. Balginy na dnešek máme. Jdeme! No, se zvědaví tady na ty schůdky, tak papuškou utíkej. Nikde nekončící schůdky budou. Tak a jsme v černém bekle. Jsme ve výšce 1000 metrů, začínali jsme nějakých 720 a bezmála 300 metrů jsme nastoupali. Už se malinko skoro začínáme potit. Tady je zatím dobrý, tělo zatím drží, už máme ujitých 3 km. Tak nějaký schůdky už máme za sebou. A už to začíná vykukovat, tam se vlastně chceme dostat. No, je to tam hezký. Budeme pokračovat tudy. Červená hýr. Schůdky na nás čekají. Zatím dobrý, zatím žijem. Žiješ, papuško? Aby se říkali, že ona už byla 3 hodiny mrtvá a on dělal, že ne. Já, ale podívejte se na ní, koukejte na ní, jak jí to šlape. Ahoj. Někde v Nepálu nebo co, tyhle schody, no. Jsou ty naše nekončící schůdky. Bolavý. Nevychází na krok, veď? No jo, no, my se to tady blbě plánuje v té přírodě.
zase ozývá funění nic jiného. Že se zase ozývá funění a nic jiného z toho telefonu. Jsou nějaký novější telefon, který filtruje funění. Když má nefuní, no, tak to nejde. Babuška říká blbý pohled. Nevím proč. Schody za mnou. Schody přede mnou. Jsem spocená. Tady dveře odklívá. No, tady to. Já, ta do zatáčky tam pak není vidět a pak to jde o trošku vejš ještě. Jo, na to jsme čekali. To je nádhera. Za chvilku začnu nadávat, už se těším. Já nadávám už teď? Jo. Ach jo. Dorůvky tady. Já to mám asi nejradši to nadávání na té turistice. Člověk furt nadává, smradlavý, spocenej, kam já to lezu. Hezký to je. Ještě jsme sem šli, veď. To bude večer bolet. A zítra. A zítra. Pausa, jídlo. A my jsme před chvilkou seděli, dole jsme vyšli, tady už to začíná být hezký. Je příjemnější, když člověk ví, že to vyšlapal. Už nám zbývá jenom kousek. Kuk! Už to začíná být takový, to, co má člověk rád, no. Vidí do kraje, vidí doleva, nevidí doprava. Obráceně. Tak tohle vidí Gábina, předtím bylo vidět, co vidím já. Gábinu. Je to náročné. Já musím čím dál tím víc odpočívat. Takhle to vypadá, jako že by to člověk vyběh. Ono ne? No, vyšli jsme pořádný poslanec. Už. To jo, už to máme za sebou. Něco málo před sebou. Ťukám 160, 150. Podle času už to já nemusím nic dělat. Nejlepší na závěr. Kozí smety a kozí hlava. Já skopnu dolů. Skopne dolů, no teď se to víškrát hlava musel bych znova. Nic, kopat se nebude. Tak. Co tady vyskakuješ, viď?
Zajímalo, kde je ta druhá cesta. Tam musí být z druhé strany těch chozích hřbetů. Jo? Tak uvidíme ze zhora asi. My se s ní spojíme, no. Možná tady jsou lepší výhledy, veď? Máme svatý Petr dole. Asi jo. Určitě. Tamhle hodně rčanek koukám. Tak, jsme na vršku kozích hřbetů. Máme se jde jako na ně kouknout, ale tam už jsme byli. Dáme trošku dodáli, máme tady s červenou čepicí vysoký kolo. A hřebeny máme si někde budeme pomotávat zítra. A další pochod medvědím dolem nahoru na Lapskou, pak zpátky přes Vrbátovku. No a teď už jsme tady nahoře. Jdeme na luční boudu. To se nám objeví za chviličku. Pojď. Dáme si jablíčko tady. Dáme si jablíčko tady někde, ale Dáme na kameni. dáme na kameni, říkala babuška. Zrovna jsem to chtěl říct. Ty jsem. Podal se mi směje. Svědě. Podal se mi, oj, nějaká velika, jo, dobrý. Tady. Tady ne, tady někdo asi umřel. Tady někdo umřel, nějaký robeček, no tam je taky. No tak když budeme to odkládat, tak už Jo, no tak nejde, počkej, tak tam je na výhledu, ať budeme koukat na luční boudu. Tak no tam, tady se podle mě musí někdy ta luční před námi objevit. No, to určitě. Schválně, koukneme tam. Dneska se šlo dobře, akorát pak, jak jsme vylezli z toho lesa na to sluníčko, už začalo být hnusný. Naštěstí trošku fouká, studený, hele, se objevila sněžka. Tak tam taky nepůjdeme. Tam taky nepůjdeme na sněžku. Hezký pohled, no. Mám, že to dost stabilizuje, ten telefon se tady vrtí nějak uběda. Mám už vidím luční. Už to vidí luční a já nepáču na to. Ale to si kvetel, to snad ještě nekvetel, když jsme tu byli někde. Hezký to. Je to luční, jo tamhle, pod svíčkou je luční. Ani zaměříme. Měříme hraní čučku. Tady ticho je, tady klid, to je. A nějaká díra, je pod náma. Asi spal. Tam půjdeme. Tady spal. Já tím udolím podle mě dolů. Jo, asi jo. Tady spal tank, asi. Když se podíváme, půjdeme po Modrý dolů. Dáme toho rozcestníku doprava. Měníme plán, protože na Špindlerovku to bude asi masakr. To dáme. Snad nám vyjde olivka rolik, protože tam to vypadá taky celé. To je sešup asi. Nahoře jsme si říkali, že tahle modrá je nádherná teda cestička, jako jo, nahoře chodníček, paráda, žádná žádnej ostrý ten, ale teďka už tady padáme, docela nám brnkají nohy a fakt se to teda zvedá hodně a po takovýchhle ještě blbějších schodech než jako ty hřbety, tak to teda jako je dobrý, no. Tady budeme pokračovat důle. To příště otočíme, půjdeme tady nahoru a kozíme hřbetama dolů a posoudíme, co je horší. Jo, zítra teda. Zítra jdeme teda tudy nahoru a hřbetama dolů. Já teda nejdu, ale já to ještě nevím. Ať jsi slyšela
slyšela. Já mě slyšela, no, tak to já zapomněl, že má uši vzadu, když... Ne pak. A ty myslíš, že když půjdeme zítra na tu Lapskou, že je to lepší, jo? No, zítra půjdeme Medvědím dolem nahoru, to bude lepší, no. To se nemyslí. Papuš... jsem už zapomněl. Papuška nemyslí, že to bude lepší. A bude, neboj. Tak jako musíš vystoupat stejně to samý, že? Třeba budu mít zase migrénu a nebudu to vnímat. Nahoře mě otočíš, pošleš mě zase dolů. Vodíčka. Vodopádek. No, tady by nás měli potkat vodopády, ale asi budou, jako když jsme tady byli před x rokama s dětma, že to bylo zarostlý lopuchama a nic jsme neviděli. Tak to uvidíme právě za chvíli. Hezký kopečky. Taký divný skál, jak nějaký čedič, nebo co to je, černý jak vix. Škrtá hůlka bude záznam. Škrtá hůlka vozem. Co? Se mi klepe, že mi škrtá hůlka vozem, to budou záběry. Je podobný jako v těch jeseníkách, jak jsme šli. Jak se to jmenovalo? Bílá Opava. Tohle je Bílý Labe, tam to byla Bílá Opava. Hezký je to tady. Šlapat to je nic moc asi nahoru, ale hezký to tu je. Tady se do blbě. Papuška mi utíká. No, tak kdo mě snese dolů teďko? Ty si tady skočíš jako laňka. Naštěstí tady byl takový jeřáb, který mě sundal dolů. Jo, další skok. Kamziku, hop. Opla, už je tam. Op. Už je tam. Upad tam Kamzík. Kamzík upad. No jo, teď se nám to srovnalo, teď zase budeme chvilku machrovat. Jdeme si vychladit nohy.
Ukaž se. Nahrajeme papušku. Papušku chudinku. Já jsem se ještě neviděla. Neviděla. Byli jsme u... Jak to bylo? Krásný jez papušky a po chvíli to byl hnusný jez u hnusný vosy. Papušku píchla vosa. Ale to jsem říkala ještě ne, je to krásný ten vodopád, vy? Jo. Jenom nám chybí to hovado, co tenkrát štíplo tebe a najednou mě štípla vosa. Jo. Tak máme to za to. Musíme vždycky něco hezkýho kompenzovat něco hnusným. Bylo by to moc hezký. Tady. Dostává sníh, hej? To je vodopády tady sněhový. Je to tady takový bubákový. Takový bubákový to tady je. Ja! Vede tady je žlutá. Nevím. Třeba nesou nějakou Petrovku, Davidovy boudy. Petrova bouda je tak schořela, ne? To byla Petrova bouda, jak schořela, jak ji stavili novou teďko. To je dobrý takhle hele, tady máš tu zmrzlinu, tu výbornou. Takže bychom si ji dali už tady. Tu pistáciovku. Tady mají u tohohle těch chrámků, budeme pořád po té modrý a u tohohle těch chrámků dole jsou ve Špindlu taky. Mají vynikající pistáciovou zmrzlinu, ale vynikající. Kopeček za 39. Tak dáme, sedem si. Jsme tady už šli a ani nevíme, že tady něco takového je. Jsme došli. Po 4hodinové přestávce dohrajeme video. Tak druhý den. Vyrážíme ze Špindlu. Máme naplánováno Medvědím dolem nahoru na Lapskou. Pak se rozhodneme, jestli budeme na Špindlerovku, hej? Nebo jestli budeme
Přes Vrbatovku na Medvědína se nedala navkou, záleží, jak to bude vypadat počasí. U nás má být nějakých 35. Tady má být taky vedro, tak uvidíme. Zatím vedro není, to dobrý. Zatím vedro není, tak uvidíme. Vyrážíme, uvidíme. Jdeme, najednou voda stichla, srovnala se, ustálila. Asi tam byl někde nějaký soustok, který jsme přehlídli. Ticho je tu. Hezký je to. Ještě nefuníme. Tady je to dobrý. Hovova. Dneska bez vosy píchlí. Už jsem splaskla. Už nám splaskla popuška, už má pusinku jako ostatní holčičky. Ještě, že jste vyrovnal teda. Jo, průchod omezen. Začíná pršet. Jsme teprve dole, máme za sebou 5 km. Ještě nás čeká nějakých 10-11. Ale je teplo, takže déšť nám nevadí. Uvidíme. Tak se nám to zúžilo a začínáme stoupat po 6 kilometrech. Nastoupáno máme něco kolem 200, takže ještě nějakých 500 výškových metrů. Zpomalíme, až máme nějaký tuhý nohy po včerejšku, tak si myslím, že nějak hodinu, půl, 2 hodiny bychom tam okrát tak na oběd mohli dorazit. Uvidíme, zatím to jde. Se nám to trošičku otevírá. Tamhle potom půjdeme nahoře. Když půjdeme zpátky, budeme koukat a říkat, tamhle dole jsme šli. To je věčný kruh. Papuška krade borůvku. Našla borůvku a říká, že jsou dobrý. Není jak to naše kanadský, 2 cm bez chuti. Jsou dobrý. Jsou dobrý, jsou sladký. Tak se nám právě objevila. Máme nahoře naše svačinové jídlo. Místo. Tam vyrážíme, jsme tam za chviličku. Teda. Možná. Asi. Tak jdeme. Tak se nám to malilinko otevřelo. Ale naposledy, když jsme tady šli před pár rokama, tak tady teď, kam se dívám, tam byla holá pláň, samej polámaný strom a nic. Je fakt, že tady ještě pár těch polámaných stromů leží, ale už jsme vylezli prakticky z lesa, takže za pár roků přijde se fakt poradí. Na rozdíl od nás my už nemůžeme. A je to dobrý, jde se. Trošku prší, ochladilo se, jde se dobře. Papuška krade zase lesní plody. Počkej, na tebe vlít na hajnej. Jen ti dá. Robátko? Měl robátko na Kozlíkovi, nebo čem to jezdil. To je hezký. Kocháme se. Dneska to jde. Po včerejším pochodu jsme se báli, že to bude bolet trošku, ale je to dobrý. Chalupa je kde schovaná. Tak jdeme k ní, za chvilku jsme tam. Tak zase jsme si vzpomněli, no jsme tady na tom, kde jsme zrovna, ale že nám chybí rolničky. Já jsem zase viděl na silnici bobek a vždycky, když vidíme bobek, tak si vzpomeneme na Slovensko, na medvědy a zjistíme, že jsou. No ale ty jdeme Lapskou, takže rolničky na medvědy nepotřebujeme. Kocháme si takovýhle pohledem. To tady je hezký. To dokážeme říct. To má vždycky pravdu. Jsem spoko. Spoko je pokud.
tak se posílíme na posledním výstupem před Labskou. To bude takhle, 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 takhle. To je takový ten nejhorší výstup. Teď jsme 1099, takže jsme nastoupili nějakých 400, tak ještě 500 metrů, to je blbost, kecám, 300 metrů ještě. Tak bude stoupat 300 metrů, dáme jabko a jsme tam. Dáme tam mikinu nebo co něco si sedneme. Tak, je co vidět, tak nahráváme. Vylizá sluníčko. Vylizla sluníčko, zrovna před chvíličkou jsem říkal, že se mi jde krásně, že ten Punťa nekouká. A už to slyšela, už se mi přitěžuje. Už to není ono. Bylo krásně pod mrakem, trošku poprchávalo. Byla nádhera. Ahoj. Ahoj. Tam je nahoře ta lávka někde, ne? No. Jdeš? Ahoj. Ahoj. Už potkáváme první lanovkáře proti. Budeme taky lanovkáři. Uvidíme ještě teda, ale z největší pravděpodobností budeme. Ale jdou. Ale dolů. Člověk, čím seš vejš, tím je víc materiálu na nahrávání. Dole se plácáš v tom lese, tam není co. Ale to je hezký, vej. Tady je to hezký. Už to mě vyfotí. Ne, tady, už se nám vylíhla. Jdeme tam. Takový monstrum. Ale to nevadí. Jsou horší věci na světě v peci, když se podíváš na ten, tak je to 100krát horší. A tohle to je... Abych v tom problém neviděl. Jsme vylezli. První zachytný bod. Jdeme podívat se, jestli si vůbec něco dáme, pač zatím nemáme hlad. Tak uvidíme, co tam provedeme a rozmyslíme, jestli půjdeme na Špindlerovku nebo jestli půjdeme přes Vrbatovku na Medvědín. Uvidíme. Víte jo? Ano. Papuška s Labskou. Funí. A po něm taky, vylezlo sluníčko a je můj konec. Tak jsme si dali na Labský obídek, venku bufet, tam bylo lidí miliarda, vlezli jsme dovnitř, byli jsme tady jediný, tak nevím, uvidíme, kde je problém. Jdi jo, babuško.
Tak, odcházíme z Labský. Dali jsme si 2 česnečky, 2 piva. Nechali jsme tam 4 kila a změna plánu. Odcházíme na Medvědín, protože je to moc krátký, ale jdeme na Špindlerovku. To znamená, že půjdeme kousíček zpátky, tam se odpojíme, polezeme tam jako na hřeben, ale uhneme na žlutou nebo na modrou, nebo co to je, a půjdeme přes Martinovku a za Martinovkou vylezeme na hřeben. Pač tady bude méně lidí a pak se vyhrkneme na hřeben, no pak už to musíme dát s davem. Já se obávám, že bude i tady dost lidí. Tady na tu Martinovku bude málo lidí. Tady na tu Martinovku nikdo nebude. Tak to ještě nahrajeme, než zalezeme do houští. Tady je ten rozcestník, kdy se to dělí žlutá od zelený. Ta žlutá jde na Sněžný jámy a buď nahoru, pak doleva. Dáme na prameny Labe a zpátky na Labskou, nebo nevím kam. A my jdeme teď po zelený. Tady houštinama na Martinovku. Dlouho tady budeme, chviličku tady budeme stoupat. Já mám krizi. Papuška má krizi, dala si plzeňskou 12 a má nohy jak sloupy. Tak to tady hned hlásila všem, nechtěně teda. Děvčata se jí smály. Tak jdeme. 2,5 ličky před náma. Ne, za chviličku. Tak jsme se zbavili davu lidí. Tady už je to trošičku volnější. Hezký, krásně vidíme vlastně na tu cestu tam a na druhé straně jsme měli jít. Tam vidět cesta, kterou jsme se měli potácet, ale asi by tam byly davy lidí, protože je hezky a co se odehrávalo na té Luční, tak to bylo na té Labský, tak to bylo brutální. Tady to je hezká cesta. Na Martinovce se rozhodneme, jestli ještě vůbec půjdeme na tu Špindlerovku, nebo si to prodloužíme a půjdeme pěšky dolů. Papuška říká, že je hezký pohled na Labskou, tak se nejvíjáme. Teďko je zatím hezký pohled na Papušku. A tady je nějaká souška. Souška. To je Milana Souška. Je, hele, Labská. No, vidíš to. Jak je malinká, veď, pod náma. Malinká. Když jsme ji viděli ze spoda. To se na ní blíž, já to vždycky otáčím. Ale tam asi nahoře budou nějaký hezký ty ubytování, vidíš, tak je to celý prosklený. Hezký prosklený. Jo, ale takhle podsud nevypadá tak blbě ta Já na Labská. Pltíně nemám taky žádný problém, to vidím daleko horší stavby na Čechách. Ze spoda vypadá to divně, ale tady je pěkná. Tamhle se blízkají lidi, jak tam chodí. Čík, je to pravda? Pak já mám pravdu. A mě si to pochválíš ještě. To je. Ty židle jsou tam nějaký lidi. No to Jsem to hezky. přiblížil, bude tam vidět kulový, ale to nevadí. Ale tak jdeme, než nás doběhnou ty pomaloušové. Jo. Jdeme. Jdeme. Je to tady hezký a přede mnou vidím co? Zaměříme. Ne, teď tě tam zrovna nevidím. Vidím Sněžku. Já vemu tu naší Sněžku. Tady je ta naše babuša. Tady je to, co musím hlásit, že vidím. Papuška. Mám se jít podívat na Špindlerovku. Jdeme. Jo, vidím. Přiblížíme ji. Zjistíme, jestli jsou závodníci. Pod Sněžkou. Sněžka, Špindlerovka. Tam chceme jít, no, anebo to zlomíme tady u Martinovky a spadneme dolů, ale to ještě uvidíme. A můžeme na Špindlerovku a pak to zlomit dolů. Tam k tomu bílému Labi to bylo jako od Špindlerovky. To zbytečně prodlužuješ. Ahoj. To pak strašně prodlužuješ, že jo. Se nám objevila Martinovka. Se nám objevila Martinovka před tebou.
Nevidíš ani. Padáme k Martinovce, Špindlerovka leze vejš. Svačinka na Martinovce. My jsme jednou byli ubytovaný, viď? Přesně, jak to byli jednou ubytovaný. Jsme se zmoutávali ze zhora. Máme sjezdovky. Tady tou cestou asi půjdeme dolů. Tak padáme dolů, docela bolavý asfalt, přísnej, za chvilku by se to mělo trochu zmírnit. Jsme u Moravské boudy. Já myslím, že u Medvědí, ne? Medvědí, Moravská je tam vlevo nahoře. Ale tady tudy jsme šli včera, tam je to údolí toho Bílého Labe. Tahle nahoru tím údolím jsme šli. A tamhle to budou ty kozí hřbety, hele. Jo, vidíme ty kozí hřbety, akorát tam není dneska ta glava kozí. No. Kozí glava tam není. Ne, ale šli jsme tam tudy včera. Tamhle jsme se vyloupli nahoře vlastně na tom plešatém kopci. A šli jsme na tu Luční a zpátky jsme šli tím údolím. To je hezký. Tady jsme ještě nikdy nebyli. Jdeme, no. Brádlerovy boudy, 300 metrů. Tady obcházíme ze všech stran. Tam byly 100 metrů nahoře. Tady 300, no, tak to je ten klín, který k tomu vede. Jsme neviděli, kam to vede. Jsme se vyloupli. Je schovaná ta Martinovka. Kecám, Medvědí bouda. Ať se ti pletou ty boudy všechny. Ty bouda. A ovečky. Ovečky, zvíře. Ale jsou tady nějaký čerství, mají vysokou trávu ještě. Tady by byly potřeba ovečky, vždycky říkám. Krávy říkáš, krávy. No, ale tak aspoň ovečky jsem říkala. Aspoň ovečky. Ale tam jsou kozy. Kozenky. Nějaký zvíře, nebo to už můžu vypnout? Jsi sám zvíře. Osa. Papuška něco objevila. Přehradu. A jdeme z kopce zase. A to půjdeme zase nahoru do kopce potom. Tak utíkej. Nevím, asi jo, když jdem z kopce. Zastavili jsme se na Svačince. Tohle si zvoucháme, tak jsme i po večeři, se obávám. Musíme se odměnit. No, musíme se odměnit. 20 kiláků, to člověk musí něco. No, 18,5 kilometru máme teď, něco dolů máme přes 20 kiláčků dneska. To si můžeme dovolit. To vypotíme, jasný.